To bude polet. Nepřátelský tank zničen. Такой засах, но я понял. Поразили своего.
Фоскерс! Jeden z našich pásů je poškozen. Čekám až na palbě. Je po nich. Najdi nám další cíl. Rozkaz k palbě. Nepřátelské vozidlo zničeno. Cíl zaměřen. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Vidí někdo cíl? Zabili nám řidiče, zastoupíme ho, ale nebude to nic moc.